Olympijské hry v Soči představují vážné nebezpečí pro světovou bezpečnost. Všichni světoví sportovci mají neléčitelnou infekci se souhlasem světových velmocí. Nakažení jsou i návštěvníci a sportovní fanoušci. Ale to není ten hlavní problém. Asi jste se divili, proč prezident Obama zrušil svoji účast, není hloupý. 50% rozpočtu olympijských her pochází z ruského ministerstva války. 17 tajných fondů CIA, zbytek má na svědomí Mossad a soukromí investoři. Ale to není ten hlavní problém. Radši vám nebudu zatím říkat, co pro nás tahle infekce znamená. Nechci vás vyděsit, ale budou to docela tušný chvíle. Bakterie jsou nejen ve vodě, ale také v mídle. I v tom antibakteriálním to zní jako vtip. Ale to není ten hlavní problém. Co byste taky čekali od rusáků? Pijou alkohol, pořád se mračej. A zajímají jenom peníze, neumějí se oblíkat. Milují zlato, páchají zločiny a vymysleli Lenina. Ale to není ten hlavní problém. Infekce se totiž šíří i prostřednictvím profesionálního sportu a olympijské myšlenky. Nestačí dát sportovce do karantény. Musíte okamžitě přestat sportovat. Olympijská myšlenka je nakažená. Olympijská myšlenka je nakažená. Olympijská myšlenka je